vyrůstal ve světě amerických filmů. Chlás, drogy, hitparády. Začal ho hledat i v pražských ulicích. Můžete být vy, můžu to být já. A to se mu stalo málem osudným. Chceš to zkusit, Srebe? Ten film vzniknul v 90. letech, což byla velmi specifická doba v naší historii, protože v té době naše společnost procházela vlastně největší krizí hodnot, jako kdy jaká společnost prošla. Jak jsi k tomu přišel? Všechno podělalo, Jiří. Je to doba, kdy jsme neměli identitu. Mně právě v té době přišlo důležitý otočit kameru sám na sebe a říct, nebo já jsem tohle udělal, tohle je můj příběh, to jsem já. Myslím si, že v dnešní době je ta situace přesně opačná. Já právě tu dnešní dobu vnímám takovou, že je třeba dělat filmy o svém kontextu, že je třeba se zabývat tím, odkud přicházíme, že je třeba dělat empatické filmy, že je třeba zpívat písničky druhých. Ztratit se můžeš, ale vrátit by se směl. Třeba o tom jednou natočíš biják, ale ten se rád mrknu. Jasný. A teď si musí hrát. Je to film o lásce a je to film o tradici. Já jsem se pokusil jaksi v souladu s takto formulovaným tématem toho filmu ten film natočit jako poklonu klasickému filmovému vyprávění z doby, kdy úhel kamery měl svoji významnost, kdy se skutečně vyprávělo obrazem, jako je takový můj dopis lásky k tomu zlatému období kinematografie. Samozřejmě to bylo těžký, protože jsme měli třijazyčný štáb, mezi čímž pobíhal Kajzer s Lábusem, který mluví jenom česky, a to ještě špatně. A Kati Outinen, která se svoji roli naučila foneticky česky. To znamená francouzsky, jakože obtěžuje. No ano, Labus. Labus. Labus je obtěžovat, Labus je pusa. Labus je pusa. Je to koprodukce malých evropských zemí a já to vnímám tak, že tenhle způsob práce vlastně vytváří nějakou prevenci jakékoliv netolerance. Jo. Kdybych chtěl by říct něco tak pěkně naivního, tak já se domám, že takováhle práce je vlastně prevencí války v jakémkoliv smyslu. Já vám přeju, aby vás filmy naplňovaly stejnou radostí jako mě a doufám, že se tady společně potkáme. Dělo se dnes jedna z nejtěžších uměleckých disciplín, kterou ovládají jen skuteční mistři. A to je umění včas odejít. To co myslíte? Chcete to vidět? To vypadá takhle. Naschledanou.